Mnohoúhelníky, cvičení dvě. Pomocí tečkovaného papíru vypočítejte obsah mnoho Takže pozor, počítám obsah. To znamená, co ten mnohoúhelník obsahuje. A my ten obsah zatím počítáme na počet čtverců o straně 1 cm. Takže. Kdo, někdo si to představí, ale někdo si potřebuje nadělat ještě uvnitř ty čtverce pomocí propojení těch teček. Tak já vám to takhle ukážu. Výborně. A jdeme počítat počet těch čtverců o straně 1 cm. Takže všechny označím jedničkou. No a Sečteme je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Obsah uvedeného mnoho úhelníků je 8 čtverců. Je to tak? Obsah rovná se 8 čtverců. Výborně. No a to druhé zvládnete sami, jak to uděláte. Pokud si to nedovedete úplně představit, tak si pomůžete takhle tečkami a rozdělíte si ten mnohoúhelník uvnitř na čtverce o straně 1 cm, no a potom je sečtete. Já jsem vám to skoro zase udělal, nic už vám říkat nebudu, tohle to zvládnete sami.